Takový vodní kámen odstraní jen ti nejsilnější. Nový Brev 100% Power Gel. Snadno se dostane pod okraj toalety a díky jeho extra silnému složení vodní kámen a špína už nemají šanci. Nový Brev 100% Power Gel. Nejsilnější proti vodnímu kameni. A aby vše zůstalo čisté, Brev Duo Active. S každým spláchnutím Brev Duo Active přináší hygienickou čistotu a nádhernou svěží vůni. Brev Power Gel a Brev Duo Active. Perfektní čistota a fantastická svěžest.